Sluníčko přilákalo v sobotní odpoledne na Hlučínskou štěrkovnu spoustu dětí, aby oslavili svůj svátek. Pro děti bylo samozřejmě připraveno mnoho zábavných soutěží, takže se rozhodně nenudili. K vidění byla nejrůznější technika jednotlivých složek integrovaného záchranného systému. Při hasičském zásahu se mohli diváci dozvědět, který hasicí přístroj je pro hašení požáru nejvhodnější, a byla prozrazena i užitečná rada tatínkům, aby lépe zvládli menší obtíže na kuchyňském sporáku. Děti se mohly vcítit do pravých zločinců, kterým byly brány otisky prstů. Zajímavým zpestřením byla také ukázka jízdní policie. Dětský den má celkem velký úspěch, protože se podaří celý integrovaný záchranný systém dát dohromady a ukážou jak dospělým, tak i dětem, jak můžou fungovat a jak budou fungovat a v případě nebezpečí, jak rychle můžou zasáhnout. Zájem o dětský den, který pořádá sbor dobrovolných hasičů, je každým rokem větší. Z Hlučínské štěrkovny Veronika Šarajová.